Hezký den, vážení přátelé. Řešíte, jak zhubnout? Audiokniha zdarma ke stažení. Hledáte konečně efektivní způsob, jak zhubnout? Audiokniha v hodnotě 1290 Kč zdarma ke stažení vám dá odpovědi na vaše otázky ohledně efektivních způsobů hubnutí. Získejte audio záznam z přednášky předního českého odborníka na hubnutí. Doktor Pavel Suchánek se dělí o výsledky a zkušenosti z praxe. Nadvahou v Česku trpí 35% lidí a obezitou 17% lidí. Počet obezních dětí se za posledních 15 let zdvojnásobil a na jednoho odborníka na obezitu připadá skoro 3000 těžce obezních. Jestliže jste již dříve různými způsoby snažili zhubnout, ale setkali jste se se selháním, i když jste se intenzivně snažili, vězte, že to vlastně možná ani nebyla vaše chyba. Na to, zda jste dříve při hubnutí uspěli či ne, mělo vliv více věcí. Kdybyste znali tajemství svého těla a mohli byste zhubnout účinně, rychle a svou optimální váhu si udržet trvale, a to přitom bez jakýchkoliv vedlejších negativních zdravotních účinků, život by byl o mnoho lepší. Poslechněte si audio záznam z přednášky předního českého odborníka na hubnutí, doktora Pavla Suchánka, a zjistěte i vy, jak zhubnout. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a vyplňte formulář na stránce a stáhněte si svůj MP3 záznam. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.